Počátek spolupráce Unika OVB se datuje již do roku 1996 a já jsem velmi rád, že jsem u toho mohl být od samého počátku. Spolupráci navazoval generální ředitel a zakladatel pojišťovny Unika v České republice, pan Marek Venuta, a osobně se jí řadu let věnoval. Nyní v tom navazuji i já. Za těch 20 let jsme společně rostli a já jsem velmi rád, že tehdy, stejně jako dnes, byla Unika pro OVB a OVB pro Uniku partnerem, který se jeden na druhého mohl vždy spolehnout. V řadách OVB jsem poznal mnoho odborníků, kterých jsem si ale vážil právě proto, že tu práci dělali srdcem. A je mezi nimi řada z nich, u kterých bych se neváhal pojistit. A protože náš biznis má dlouhodobý charakter, tak bych si vám dovolil popřát, aby ve vás zůstalo to množství elánu, které dnes máte, abyste získali velké množství nových a šikovných spolupracovníků, no a samozřejmě, aby jsme rozšiřovali řady našich společných spokojených klientů.